Ahoj, já vás opět vítám u mého dalšího videa. Já si myslím, že je na čase, abychom si pokecali. No pokud mě sledujete na sociálních sítích, tak moc dobře víte, že teď na ten měsíc byl takový divočejší, že mám za sebou operaci. Trošičku jsem šla do ústraní, tak jsem si říkala, že bychom si dneska společně mohli nalíčit a mohli bychom si tak nějak pokecat, co se vlastně poslední 3 týdny odehrávalo. Uděláme si nějaký lehký denní líčení produktama, který mám teď momentálně úplně nejradši. Bude to svěží, bude to lehký a zvládne to úplně každý. Pokud budete chtít něco trošičku výraznějšího, tak se nebojte, protože mě za 3 dny čeká cesta na Colorsy, na festival a tam to rozjedeme ve velkým. Tam to bude hodně divoký a samozřejmě vás vezmu s sebou. Takže dneska si dáme naturál, úplně naturál make-up look, protože venku je asi 35 stupňů, ještě mám nějaký zařizování, musím si vyzvednout nějaký léky, protože co? No to vám všechno řeknu. Budeme chtít make-up, který vydrží. Ještě teda přemýšlím, že bych si šla udělat kafe, ale tady v tom županu mi je brutální vedro, takže jdu na sebe hodit něco lehkého a pak se pustíme do toho líčení. Nepustíme se ještě do líčení, protože jsem zapomněla se samoopálit a jelikož jdu na festival, kde bude vedro, budeme chodit v šortkách, budeme mít tílka. Já jsem bílá jak stěna, protože jsem zatím celý léto strávila buď v nemocnici, nebo doma tady na posteli. Co si budeme povídat, prostě jakmile je člověk trošku opálený, cítí se líp, cítí se zdravějš, nevypadá jako smrt. Jdu nahodit samoopalova, který jsem vám ukazovala u mě na Instagramu. Do hodiny má být člověk krásně opálený. Teď už jsem namazaná samoopalovákem. V obličeji jsem si teda nemazala. Můžete vidět, že ten dekolt už je takový lehce opálený. Páč, někdy můj obličej je jako docela citlivý na ty samoopalováky. Tak si schválně na něj dám tohleto sérum, který má taky jako být samoopalovací. Love Cute Boxu. Jediný, co člověk prostě nanese krásně na hydratové pleť a ono to vlastně do druhého dne lehonce zatónuje ten obličej. Nic extrémního, protože mě se stává někdy u těch samoopalováků, když ty se jsou na tělo použiju na obličej, tak někdy to ten obličej jako nesnese a ucpe mi to ty pory. Je důležité si umýt ruce, takže jdu umýt ruce. Já tam dám ještě SPF 50. Je to doktor Šrámek. Tenhle ten produkt už jsem taky ukazovala, je báječný. Fakt mi poslední dobou hodně vyhovuje, protože to není úplně krémová konzistence, ale je to fluid, takže se krásně jakoby, no nezůstává vám takový ten mastný film na obličeji. Krásně funguje s make-upama i s BBčkama. A to je to, co použiju já teď na pleť. Viděli jste u mě taky L'Oreal Magic BB Cream, který je bílej a on se vlastně zabarví podle vaší pleti. Od té doby, co jsem ho testovala, a používám teď v létě jenom toto, protože mi to přijde úplně geniální. No ale aby jsme se dostali k tomu, na co jste se mě nejčastěji ptali v otázkách na Instagramu, tak to bylo: Míro, jak se máš, jak ti je po operaci, proč jsi vlastně byla na operaci, co se vlastně děje, vidíme, že jsi u doktora. Holky, věc se má tak, že já jsem vlastně byla na operaci se spodkem. Bohužel u nás v rodině byla rakovina, mám ji prostě v genech a mě paní doktorka našla cysty na děloze. Postupně se během let zvětšovaly, až mi bylo jako doporučeno, že by měli jít ven. Musím přerušit moje vyprávění, protože jsem se normálně v tom županu tady začala potit a to poslední, co potřebuji, když mám samoplavek, abych byla mokrá, takže jdu si vzít úplně lehonký šaty a hned jsem zpět. Ah, to kafe dělá prostě svoje a já jsem úplně splavená, takže jsem si vzala ty nejlehčí šaty, které jsem našla a můžeme pokračovat v krasojízdě, kde jsem skončila. Jo, u BBčka. Cysty se začaly zvětšovat a dostaly se až do velikosti prostě nějakých 5 až 6 cm a bylo jich tam docela dost, takže paní doktorka řekla, že je na čase, aby šli ven, protože pokud bychom se s přítelem snažili o miminko, mohl by to být problém, takže to byla jasná věc, prostě jde se pod kudlu, čekala jsem na operaci něco přes 30 dní, samozřejmě představovala jsem si, že v té době budu v Karlových Varech líčit, užívat si párty, no tak to se nedělo, že jo, samozřejmě, místo toho jsem ležela v Podolí a šla jsem na operaci. Doktor říkal, že byla rychlá, ale byly tam nějaké komplikace, takže jsem se probudila na jipce. Prý všechno dopadlo dobře, ale i tak jako prostě probudíte se na jipce. Vrtá vám to hlavou, co se jako děje. Ale pan doktor byl úžasný, všechno mi vysvětlil, říkal, že je všechno v pořádku. Co se mělo odstranit? Se odstranilo, něco málo, že tam samozřejmě zůstalo, ale že se nemusím bát, že to všechno dopadlo dobře.
Venu si korektor od Narsu, Soft Matte Concealer, tenhle ten v kalíšku, já mám ráda. On je příjemný a teď, jak nemám nehty, tak se s ním hrozně hezky pracuje. Takže mě propustili domů, všechno bylo tak nějak v pořádku, samozřejmě nemůžete se hejbat, protože to bylo laparoskopický, takže v sobě máte prostě 3 díry. A musíte si dávat bacha na to, co jíte, abyste se zbytečně nenadýmali, by the way, což byl můj problém, že jo, takže aby nepopraskaly stehy, ale to se všechno zvládlo, takže jsem byla na takový přísnější dietě. Odjela jsem v pátek za mojí kamarádkou domů, protože můj přítel musel makat a nemohl se o mě starat, a co si budeme povídat, jako zrovna po té operaci člověk potřebuje, nechci říct 24/7 péči, ale jako potřebujete prostě někoho, kdo vám přinese jídlo, kdo vám přinese pití, protože se prostě nemůžete hejbat, bolí to. Takže kamarádka, která je vlastně rodina, to je moje rodina, se o mě postarala přes celý víkend, stavily se tam za mnou kámošky, bylo to neskutečně, neskutečně fajn, fakt jsme si ten víkend užili. A pak jsem se vrátila domů. Po víkendu, když už jsem se cítila dobře, já jsem řekla, že jo, je na čase, napsala jsem příteli, ten pro mě přijel, jeli jsme zpátky do Prahy. To jsem ale netušila, že tenhle ten super kolotoč všech těch nemocí a návštěv u lékařů teprve začíná. Hledám konturovací tyčinku, vezmu si taky, co bylo v cute boxu, protože tahle je taková teplejší a jak teď budu opálená, tak samoopálená. Tak to bude vypadat lépe. Dělám si jenom tady takhle čárečky. Ještě tady si to takhle vykonturuju. A možná můžu si udělat něco. Uší nos. Vemu si Real Techniques, tenhle ten štětec na kontury. 258. A vykonturuju si ten obličej. Takže jsem přijela zpátky do Prahy. 2 dny to bylo v pohodě. Přítel se o mě staral. Mezitím samozřejmě chodil do práce, ale já už jsem mohla všecko. Mohla jsem jíst, mohla jsem pít. Mohla jsem si dát sprchu, protože vana neexistuje, protože jste vlastně v takovém jakoby 6 neděli, že? Ne, takovým jakoby, ale jste prostě normálně v klasickém 6 nedělí. Ale já jsem mezi tím ležela a furt jenom odpočívala, jakože klidový režim. No, jenomže za 3 dny mi začal natýkat nosohltan. Takže jsem věděla, že špatně. Jenom jsem vůbec nevěděla, jako z čeho, protože jste jako doma a nic neděláte. Jako maximálně otevřete okno, venku je 35 stupňů a nechápete, kde jste se mohli nakazit. Takže člověk najednou začne přemýšlet. Přítel, když mi dal pusu, takže to házíte na něj. Nebo když jsem byla u holek, prostě u kamarádek, děti, toto, tamto, to člověk chytil. Pak jako se člověk vzpomíná, říká si, jo, teď já jsem vlastně měla nasazený antibiotika, mohla jsem tam někde ofouknout. Antibiotika víme, že vymlacujou prostě mikroflu. Člověk nemá moc imunitu. Tohle všechno tak jako člověku běží tou hlavou a teď se nejenom říká jako proč. Takže do toho všeho po operaci vám je blbě a ještě prostě chytnete jako chřipku. Takže nateklý mandle, nateklej nosohltan a postupně se mi to střídalo mezi nosem, hlasivkama a průduškama. Takže já jediný, co jsem prostě bojovala, bylo, že jsem se snažila buď to zachránit nos, nebo bolest v krku, anebo prostě jsem se nemohla pořádně nadechnout na průduškách. No bylo to prostě šílený kolotoč. Do toho jsem zjistila, že moje paní doktorka má dovolenou, protože jsem se s operací trefila do prvních 14 dní v červenci, kdy mají vlastně úplně všichni dovolenou. Jako tady nebyl nikdo. Takže jako já jsem vlastně ještě jako na kontrole pořádně nebyla. Tvářenku si dáme od Rival Loves Me tenhle ten blush krémovej, který je úplně ňuňu a fresh, takový hezký. 449 na tvářenku. Takže jsem byla doma a snažila jsem se prostě vyléčit doma svou cestou, protože jsem nechtěla už žádný antibiotika, nechtěla jsem vymýšlet žádný další chujoviny. Prostě jsem věděla, že ta operace mě kompletně jakoby rozházela. No a léčila jsem se zhruba týden, něco přes týden, a už jsem si říkala, ty vole, už toho mám plný zuby, už nechci nic dál vymýšlet, tohle hezký. Že taková úplně jako fresh. V obočí si trošku dokreslím tuškou. Já si mu oblíbenou, tohle už je takový špaleček. Catrice 015. Ale je to můj neoblíbenější odstín, takže kupuju to furt dokola a pokaždé to vypadá takhle, no, takže. Jenom dokreslím v obočíčko. Tak. Kde jsem skončila? Že jsem vlastně už asi 3 týdny nemocná, neskutečný. Samozřejmě jsem se snažila dovolat svýmu čínskému lékaři, protože já se snažím poslední dobou spíš jet jakoby čínskou medicínu, chodím na akupunkturu, jím hodně vitamínu C a tak dále, ale můj čínský lékař má taky dovolenou. Světe div se, kdo by neměl dovolenou, že jo? Když je léto. Ne, jenom těsová sedí doma na gauči, okej. Okay. Našla jsem tady stíny od Xtreme, jsou to vlastně takhle
4 stíny v jednom. Já si vemu... Tyhle měděný si vemu. Normálně na prstech nemám nechty, tak můžu zase normálně fungovat. To je boží. Na jednu stranu mám ráda dlouhý nechty, ale na druhou stranu, když je nemáte, tak se mnohem líp pracuje. Můžete si dávat na víčko, tak jsou ty dlouhý, tak to prostě nejde. No dobrý. Takže si naberu tenhle ten měděný i trošku s tím růžovým a dám si ho na celý to pohyblivý víčko a trošku jako nad. Čistým prstíkem to dorozmažu. Jsem se zase úplně zasekla v tom líčení. No a takže to teďkon skončilo tak, že 3 dny zpět mě začalo neskutečně bolet v uších. Nejdřív teda jako v jednom, druhý mě pak začalo tak jakože tlačit a říkala jsem si, jo, to bude dobrý, to bude určitě od té rýmy. No tak samozřejmě, že to je od té rýmy a skončilo to tak, že jsem šla k doktoru na ORL a mám zánět sluchovodu. Opět se mi to odrazilo do sluchovodu a dostala jsem antibiotikové kapičky na ucho. Tada! Můžu vám říct, že měsíc jako víno. Ono, když se to jako všechno tak nějak kazí, máme na to trošku zprostější slovo, ale nechci být zprostá, aby na to mohli koukat děti. A když se to kazí, tak se to kazí všechno a pořádně. Dnes je to druhý den, co si kapu kapičky, je to dobrý, bolest ustupuje, můžu odjet na festival. Vezmu štětec číslo 307 a udělám si i jakoby spodní linku zase tím měděným a společně s tím růžovým, jenom si to tady tak jako zvýrazníme tu línii. Takže jako zase nebudu tady ze sebe dělat úplnou chudinku, jsou lidi, co jsou na tom samozřejmě hůř, ale jenom, že prostě ten vstup do toho léta byl pro mě takovej celkem zajímavý. Vem si ještě tenhle ten a trošku si ho dám víc na vnější koutek oka. Yes. Tady si to ještě trošku začistím korektorem, že jsem to stáhla prstama trošku níž a to nechci. Yes. Jenom aby tam byl takový lehký nádech. Teď ještě vezmu tady z toho kolečka ten prostřední stín, dám si ho tady do vnitřního koutku oka a rozmažu do ztracená. Jenom taky pro jasnění vnitřního. A dáme řasenku. Řasenku jsem si teď oblíbila tuhletu organickou bio řadu Miss W Pro. Nádherně drží, hezky se mi rozčesávají řasy, takže hodíme tuto. Jsem ráda, že mám odoperováno, že je všechno v pořádku. Děkuji vám neskutečně moc za všechny milé zprávy. Dostala jsem od vás opravdu neskutečné množství krásných zpráv a udělalo mi to fakt radost, když jsem ležela tam zlomená v té nemocnici a furt jsem měla tendenci brečet, tak jste mi opravdu jako vždycky zvedli náladu a moc si toho vážím. Děkuju. I teď, když na to vzpomínám, tak si říkám, že je to strašně hezký, že vás mám a doufám, že druhá polovina léta bude pokračovat už trošičku jinak, že se nějakým způsobem dám dokupy a začnu zase normálně fungovat jako normální člověk, protože už se neskutečně těším do práce. Narty použiju. Moje nejoblíbenější rtěnku teď. Vinyl ink v odstínu. Captivated. Je to nudka, vypadá velice hezky. Vydrží všechno, lidi, píšete mi, 80% žen mi píše, že jim ta rtěnka vydrží nádherně až do večera, 20% žen mi píše, že nevydrží vůbec. Vždycky se ptám, jestli jíte něco mastného. Tyhle rtěnky, ani žádný ostatní rtěnky, co jsou dlouhodržící, nevydrží olej. Takže pokud jíte třeba ňoky, kde je olivový olej, nebo prostě cokoliv, co je, kde je olej, co obsahuje olej, to vám nevydrží. To vydrží opravdu jako jenom vodu, suchý jídlo a vydrží vám to krásně celý den. Ale věřím, že někdo má natolik jakoby mastnější rty, že mu to nedrží. Může být, může se stát samozřejmě. Odstín je... To je prostě moje ňutka. To je tak nádherná ňut. Já dávám malou tenkou vrstvu, vidíte, že opravdu na jedno namočení. Obtisknu. A je krásně leskla. Ještě si říkám, že když jsem taková jako ňut, že bych si mohla dát trošku konturky. Vemu si svou oblíbenou konturku Nude Truffle od NYXu, nejlepší odstín nude tušky. A udělám si svodní red. A trošku zvětšíme rty. Lehce zvětšíme. Jelikož jsem jako zrcadélko, zapudrujem nixáckým, který potřebuji koupit opět novej. A jenom zapudruju na místech, kde házím prasátka. Takže takovejhle jsem měla já vstup do léta.
bylo to trošičku hektický. Když už jsem myslela, že konečně budu moc jako fungovat, tak mě zase sestřelilo něco jiného. Příští týden už mám první sezení u svého čínského lékaře, kde nasadíme opět akupunkturu a věřím tomu, že mi nahodí imunitní systém zpátky do pořádku. Tak, mám ještě mokrý vlasy, ale to vůbec nevadí, vlastně ono s tímhle líčením můžete mít wet look. Takže tohle je takový moje rychlo letní líčení. Doufám, že teď už bude všechno zalitý sluncem, i vám přeju krásný sluncem zalitý léto, hlavně ať nejste nemocný, dávejte na sebe bacha, víme to, že klíma jsou prostě svině. Takže na to dávejte pozor. A já se na vás budu těšit opět u dalšího videa, který bude vlog z Colorsu. Mějte se krásně, za všechno moc děkuju a vidíme se příště. Pa!